Již po deváté se první srpnový víkend sjeli do Petrovic u Karviné sbory dobrovolných hasičů, aby si vyzkoušeli rychlost při požárním útoku. Celkem se závodu zúčastnilo 26 týmů, z nichž 9 družstev bylo ženských. Jako první šly na start domácí ženy, které požární útok zvládly za necelých 18 sekund. Poté si svou rychlost a zručnost změřila mužská družstva ze sboru dobrovolných hasičů z Českého Těšína Mostů a Oprechtic. Jedná se o 9. ročník, o putovní pohár SDH Dolní Marklovice a zároveň 6. kolo Těšínského poháru. Přijelo zde 26 družstev z okresu Karviná, Frýdku Místku a Ostravy. Samotný závod probíhal v královské disciplíně hasičského sportu, tedy požárním útokem. Požární útok je to o 7 členech, je to koš, napich, stroj, bečka, rozdělovač, levý a pravý proud. Úkolem je ostartovat, sešroubovat vedení savicové, předek musí natáhnout hadicové vedení a proudáci musí se stříknout co nejrychleji. Počítá se ten s tím nejvyšším časem. Aby se útok podařil, je potřeba důkladná příprava a do nejmenšího detailu připravený postup. Závodníci mají na přípravu pouhých 5 minut a každá maličkost může být rozhodující. No tak tam se vlastně chystají hadice, musí se nachystat koncovky tak, aby se povedly spoje, aby to někde neseklo. A musí se to vlastně všechno nachystat tak, aby nepřesahovaly hadice základnu. No a vlastně se tam připraví ještě před startem, zkontroluje si fakt všechno, jestli to tam sedí a potom už běžíme. No. K dobrému výkonu nestačí jen dobrá fyzička, ale i správná motivace. Takže byly i stresy, ale tím, že mám bezvadný tým, který mě podržel, tak se to povedlo a radost byla díky tomu, protože jsme se s našima chlapama, s těma staršíma s velením vsadili, že pokud dosáhneme 3x po sobě času pod 17 sekund, tak budeme mít novou mašinu. No a ono se to povedlo, teď to byl ten třetí a byl to ještě čas 15.9, takže budeme mít novou mašinu a budeme ještě lepší. No, je to náš nejlepší výsledek téhle sezony. Vůbec jsme to nečekali, protože na tréninzích to nešlo a je to příjemné překvapení. Jo, tak určitě to byl dobrý čas, jsme byli spokojené, to byl náš rekord, 16 čas a hlavně byli jsme všechny holky z našeho družstva, takže bylo to super, že jsme se všichni sešli a počasí nám taky přálo, trať je tady taky výborná, takže si myslím, že jsme byli spokojení, co to šlo. Týmem s nejlepším časem 14,21 sekund se nakonec stal Český Těšín Mosty, který si díky vítězství připsal i cenné body do Těšínského poháru a stal se tak i držitelem putovního poháru SDH Dolní Marklovice. S časem 14,47 sekund se na druhém místě umístilo družstvo Sprchalova. Na třetím místě skončili Větřkovice s časem 14,53 sekundy. Body do Těšínského poháru v kategorii žen si za třetí místo odnesl tým z Horního Žukova. Na druhém místě se umístily ženy z Oprechtic a nejlepším týmem se staly závodnice z Mistrovic s výsledným časem 17,54 sekundy. Domácí Marklovice nakonec v mužích obsadili 6. místo a ženy skončily na místě 4. Z Dolních Marklovic Eva Ilková. Ve čtvrtek 7. srpna proběhla v Petrovicích u Karviné na obecním úřadě již třetí elektronická aukce energií, která by měla obci přinést opravdu nemalé úspory. V roce 2011 začala obec Petrovice u Karviné jako jedna z prvních v karvinském okrese provádět centralizovaný nákup elektrické energie a zemního plynu prostřednictvím elektronických aukcí. K elektronickým aukcím na dodavatele energií, to znamená elektrické energie a plynu, jsme přistoupili poprvé v naší obci v roce 2011, kdy jsme vysoutěžili dodavatele na jeden rok. Jelikož se tato aukce osvědčila a ceny energií, které obec využívá výrazným způsobem, tímto poklesly, proběhla druhá tato aukce v roce 2012. I v tomto případě došlo k výraznému snížení cen energií pro obec. V podstatě za uplynulé 3 roky jsme na elektřině a
plynu ušetřili více než 700 tisíc korun. V roce 2013 uspořádala obec Petrovice u Karviné elektronickou aukci levnější energie také pro své občany. Ta proběhla v Kopřivnici a soutěže se zúčastnilo více než 1250 odběratelů nejenom z Petrovic, ale také z Mořkova, Kopřivnice, Hoclavic a Příbora. Účastníci aukce zde mohli vysoutěžit levnější cenu zemního plynu a elektrické energie pro jejich domácnosti. Výsledek této aukce lze považovat za úspěšný, poněvadž v současnosti účastníci především v případě zemního plynu šetří řádově tisíce či dokonce desetitisíce korun. V letošním roce se do aukce na elektrickou energii přihlásilo 6 dodavatelů, stejně tak na aukci pro dodávky zemního plynu. Co se týká aukce na elektrickou energii, vysoutěžili jsme stejného dodavatele, jakého vysoutěžila obec již před 2 lety. Nutno podotknout, že ceny jsou nižší, ale dodavatel stejný. Letošní aukce byla opět velmi úspěšná. Obec vysoutěžila výrazně nižší cenu elektrické energie, a to o 21% oproti současnému stavu. Co se týče zemního plynu, zde došlo k mírnému nárůstu, hlavně kvůli oslabené koruně o 4,9% v porovnání s letošním rokem. I přesto obec předpokládá, že v součtu v následujících 2 letech díky novým dodavatelům ušetří. Došlo k výrazné úspoře, co se týče elektrické energie. Cena oproti současnému stavu se snížila o 21%. Což představuje úsporu ve finančním vyjádření cca 340 tisíc korun. V případě plynu díky slabé koruně a problémům v oblastech, kde se tedy ropa, zemní plyn těží, došlo k mírnému nárůstu oproti současnému stavu, a to cca o 4,7%. Nicméně v součtu by obec měla v příštích 2 letech, což je doba, na kterou budou uzavřeny smlouvy s novými dodavateli, šetřit téměř 250 000 korun právě na těchto 2 komoditách. Z Petrovic u Karviné pro Českou regionální televizi Lucie Pustková. Realizace výstavby sběrného dvora v Petrovicích u Karviné byla zahájena 18. března tohoto roku. Zahájení stavby sběrného dvora bylo v obci již dlouhodobě plánováno. Problém činil výběr vhodné lokality pro jeho realizaci. Místo pro stavbu bylo nakonec vybráno poblíž učiliště Dakol vedle zemědělské farmy Zefa a je výhodné díky poloze v centru obce a přitom stojí mimo obydlené části Petrovic u Karviné. Přípravné práce provázela celá řada problémů. V první řadě jsme museli na základě požadavku Státního fondu životního prostředí několikrát, co se týče celkových nákladů, přepracovávat a upracovávat žádost do poskytnutí dotace. To jsme tedy úspěšně se Státním fondem životního prostředí vyřešili. Dotace byla poskytnuta obci. Následně jsme měli další problém, který se týkal samotného umístění sběrného dvora. Sběrný dvor byl slavnostně otevřen dne 8. srpna v 10 hodin a od 11 hodin dopoledne již začal sloužit pro potřeby obyvatel obce. Začali jej již od samotného prvopočátku využívat v hojném počtu, když v den otevření jej navštívilo již 19 občanů. V prostorách sběrného dvora jsou zdarma přijímány komunální odpady od občanů, včetně separovaného odpadu papíru, plastů a skla. Také je zde provozován zpětný odběr elektrozařízení a přijímán bude také nebezpečný odpad, odpad ze zeleně, stavební suť a nebo pneumatiky. Svoz odpadu do sběrného dvora mohou provádět osoby fyzické pouze, občané města obce Petrovice, nesmí to být podnikatelé, odpady mohou být vlastně jakéhokoliv druhu, s tím, že limitované jsou pouze stavební suti do 500 kg na osobu starší 18 let za rok a pneumatiky 4 kusy na rok a osobu starší 18 let. Náklady na stavbu sběrného dvora činily částku přibližně 9 milionů korun. Nově otevřený sběrný dvůr bude sloužit obyvatelům obce. Předpokládáme, že tedy otevřením tohoto zařízení se výrazným způsobem zlepší služby v rámci naší obce poskytované v oblasti nakládání s odpady pro obyvatele. Celé toto zařízení bylo vystavěno v průběhu 5 měsíců s tím, že předcházely tomu přípravné práce, které představovaly cirka 2,5 roku.
Celkové náklady na realizaci sběrného dvora představují částku cirka 9 milionů korun, přičemž se obci podařilo získat 8 milionů z evropských fondů a 500 000 z rozpočtu kraje. V souvislosti s výstavbou sběrného dvora obec v rámci dalšího projektu rozšíření separace biologických odpadů v Petrovicích u Karviné, které opět finančně podpořila Evropská unie, pořídila také nové kontejnery a nákladní automobil na svoz biologického odpadu. Náklady na tento projekt činily 2,9 milionů korun, kdy v tomto případě představovaly dotační prostředky z operačního programu životního prostředí a státního fondu životního prostředí částku 2,6 milionů korun. Sběrný dvůr v Petrovicích u Karviné je otevřen každé úterý a pátek od 10 do 18 hodin a v sobotu od 8 do 16 hodin. Z Petrovic u Karviné pro Českou regionální televizi Lucie Pustková. Po loňském úspěchu letního kina v obci Petrovice u Karviné je i pro letošní rok připravena filmová projekce Pod širým nebem, a to nejenom v Petrovicích, ale také v sousední obci Godov. První filmový večer proběhl 16. srpna v areálu hraničního přechodu Závada Golkovice, kde byl promítán český film Želary. Co se týče tohoto letního kina, pak toto bude probíhat v následujících 3 týdnech, a to jak na území naší obce, tak i na území obce Godov. V rámci těchto filmových večerů budou promítány filmy české a polské provenience, které vznikly v posledních 10 letech. Cílem je samozřejmě nejen připravit kulturní program pro obyvatele obou obcí, ale také je seznámit s filmovou tvorbou našich sousedů. Letní filmové večery jsou realizovány v rámci projektu Společná hranice, vzpolná granice, který je financován z finančních prostředků Evropského fondu pro regionální rozvoj prostřednictvím fondu mikroprojektů Euroregionu Těšínské Slezsko, Šlongs Češínsky, operačního programu přeshraniční spolupráce Česká republika, Polská republika 2007 až 2013. V rámci tohoto projektu bude realizována nejen tato filmová představení, ale i další sportovní a kulturní aktivity v průběhu tohoto roku. Mám naději, že ty spotkania znovu přiblíží našich mieszkańców gminy Godów i obce Petrovice i gminy Petrovice. My w ramach tego projektu zakupujemy rampę do skateparku Rynne, gdzie mogą skaterzy jeździć, oraz koncert rockowy dzień po slavnosti w obce Petrovice. Zapraszam na koncert. Další filmové představení proběhlo hned druhý den v neděli 17. srpna s filmem Knoflíkáři. Co vás sem dneska přivedlo? Rodzinny wieczór w gronie familijnym i bardzo ładnie, coś innego niż zwykle. Bardzo ładnie i bardzo przyjemny wieczór z wszystkimi naszymi znajomymi. Znaczy się ciekawość przede wszystkim, no i wspaniałe, że po prostu jeszcze dopisała teraz pogoda, no a przede wszystkim więcej by się przydało też we wsi, taka współpraca między wami, Czechami i nami, bo to więcej można przyjaźnie jakieś, znaczy się nąć. No, czytliśmy w Petrovickém zpravodaji, że budeme promítat film. Tak jsme tady. V rámci tohoto projektu proběhne promítání ještě 5 filmů a hned 24. srpna se můžete těšit na film Krycí jméno Krtek, který bude promítán od 9 hodin večer v areálu zámečku Petrovice. Z Petrovic u Karviné pro Českou regionální televizi Lucie Pustková. Předposlední závod seriálu Buxa a dost motocross 2014 se odehrál tuto neděli 17. srpna v Petrovicích u Karviné. V hlavních třídách MX1 a MX2 pokračovala bitva o mistrovské body, která vyvrcholí 14. září ve Vranově u Brna. Motocrossová trať o délce přibližně 1760 metrů se nachází těsně u státní hranice s Polskem a již neodmyslitelně patří do kalendáře Mezinárodního mistrovství České republiky. Pro letošek se profil trati trochu pozměnil, když nejrychlejší pasáž z dlouhým rychlým skokem na rovinu při poslední obrátce z lesa byla vyměněna za velmi utáhlé síčko s převýšením. V kategorii MX1 zvítězil Martin Michek z týmu Buxa a dost KTM. Jak hodnotíte průběh závodu? Tak dneska celý závod byl skoro na jedničku, kromě kvalifikace, kde jsem byl druhý o nějakých pár desetinek, ale
musím říct, že dneska mi to vyšlo na výbornou, dvakrát jsem vyhrál obě dvě rozdíšky, takže perfektní pocit, i když to dneska nebylo určitě zadarmo, dneska kluci byli rychlí, trať byla rozbitá, takže to byla velká dřina, ale říkám, jsem spokojený a super výsledek. Do posledního závodu vedu, kde se jede ve Vranově u Brna se jede, takže super pocit. A jak budete oslavovat? A tak teď určitě oslavovat nebudu, uvidíme, jak to dá po sezóně ten celkový výsledek, takže to se oslavuje až kompletně celkový, takže uvidíme po Vranově. V průběžném seriálu je Martin Michek na prvním místě s náskokem 23 bodů na týmového kolegu Florána Rišieho. Ze třetího místa bude do posledního závodu nastupovat František Smola. Ve třídě MX2 obsadil celkové první místo Marek Sukup. Jak hodnotíte průběh závodu? Já s výsledkem jsem spokojený, první jízdě mi to vyšlo na první místo a v druhý jízdě trošičku jsem nechytl tempo ze začátku a musel jsem trošičku zvolit nějaký dobrý stopy, aby se mělo dobře. Poslední koleně sice ještě předem Martin bylo z toho čtvrtý místo, ale s výsledkem jsem spokojený, celkově jsem vyhrál. Jak budeš oslavovat dneska? Nějak, jedu domů a půjdu spát. Marek Sukup je v průběžném pořadí seriálu o tři body na druhém místě za francouzským jezdcem Jolánem Sullivanem. Na třetím místě pak maďarský jezdec Bence Svoboda. Ve třídě veteránů zvítězil Michal Baborovský, který také vede s velkým odstupem v průběžném pořadí seriálu Mezinárodní mistrovství České republiky. Z Petrovic u Karviné pro Českou regionální televizi Lucie Pustková. Tak jako každý rok, tak i letos patřil poslední prázdninový víkend v Petrovicích u Karviné příznivcům dobré zábavy. Ve zdejším areálu motokrosového závodiště proběhl již 20. ročník obecních slavností. Slavnostnímu zahájení předcházel tradiční průvod. Vznik obecní slavnosti je spojen se zahájením spolupráce se sousední obcí Godov. V podstatě v prvopočátku se jednalo o akci, která měla tuto spolupráci dále rozvíjet. Konala se na místních hřištích, konala se na zahradách základních škol a v podstatě v tom prvopočátku v polovině 90. let to byla záležitost několika stovek lidí. Postupem času se přišlo na formát, který je realizován v současnosti, to znamená obecní slavnosti byly přesunuty do toho areálu a začali postupně vystupovat i významní hudební interpreti nejen z Česka, ale i ze zahraničí, především ze Slovenska a Polska. Pozvání přijali také zástupci partnerských obcí Starého Města a Godova. Vítám Państwa v imieniu gminy Godów. Jesteśmy gminą partnerską gminy Petrowice i dzisiaj jesteśmy na imprezie, którą wspólnie organizujemy z gminą Petrowice. Jutro jest koncert w ramach wspólnego projektu organizowany w naszej gminie, koncert rockowy, gdzie gwiazdą będzie grupa Oberschleisen. Nasza współpraca trwa już kilka lat. Wymieniamy się doświadczeniami, wymieniamy się również pewnymi poglądami. Łączy nas to, że mamy prawie że podobny herb. Mamy dwa klucze w herbie, zarówno nasza gmina, jak i gmina Petrowice. Akce nabízela hvězdy české hudební scény jako Eva Farná či Petr Bende a v programu nechybělo ani vystoupení žáků místních základních a mateřských škol. Diváci tak mohli například zhlédnout vystoupení petrovických zoufalých manželek, dětského folklorního souboru Petrovická beseda nebo Petrovických panenek. Pro dospělé, ale i pro děti bylo připraveno mnoho lákadel. Já jsem třeba osobně z Dětmarovic, tady kamaráta. Já jsem z Petrovic, tady kocuť. A hodně se nám tu líbí, každý rok tu jezdíme a vždycky je dobrá zábava. Ohňostroj je nejkrásnější. A kolotoče a pití. Prostě super, super zábava. Jo, jsme spokojení, super. Pěkné, pěkné, bello, molto bello. Molto bello, moc pěkné říká tady. Z
jsme z Petrovic a je to tady moc hezké. Jsme z Karviné. Líbí se nám tady strašně moc, jsme tady už po druhé vlastně a jako je to tady úžasné, atmosféra příjemná, milí lidé, úplně super. Mezi atrakcemi nechybělo oblíbené lákadlo malování na obličej, ale i kolotoče, nafukovací skákadla či horská dráha. Na ty nejmenší čekal v improvizovaném loutkovém divadélku lakomý kašpárek. Své umění, vzdušný balet na šálách, pak posetnění předvedl cirkus trochu jinak. Jako obvykle byly zakoupené vstupenky zařazeny do losování o ceny sponzorů. Chtěl bych tímto také poděkovat všem sponzorům, kteří přispívají každoročně, ať už finančními dary nebo věcnými dary. Bez jejich vstřícnosti by určitě obecní slavnost nemohla být uspořádána v takovém rozsahu, v jakém uspořádána je. Největší hvězdou letošního ročníku byla skupina Čechomor, která dostala do varu celou petrovickou kotlinu. V závěru pak areál osvětlil nádherný ohňostroj, kterým program samozřejmě nekončil. Po něm následovala diskotéka, kterou tak jako celý předchozí program moderoval Roman Pastorek. Z Petrovic u Karviné Eva Ilková.